Zdravím všechny piráty a pirátky a vítám vás konečně u druhého dílu Prokletých otázek. V tomhle díle se podíváme na vaše otázky, které jste vypsali a bylo jich opravdu hodně. A ještě bych se chtěl na začátek omluvit za zpoždění, protože jsem se vás na ty otázky ptal někdy začátkem ledna a teď už je konec února, ale vlezla mi do toho korona a pak jsem ještě čekal na nový mikrofon, takže se to tak posunulo, ale konečně tady máme vaše otázky. A zase video bude jako vždycky rozděleno do sekcí, to znamená, že se můžete v popisku kouknout a vybrat si sekci, která vás zajímá. A to jsou třeba otázky o Pirátech, otázky o Harrym Potterovi, otázky o mně, otázky o YouTube kanále a podobně. Asi jedna z nejptanějších otázek byla, kolik máš odběratelů? A tady to video jsem chtěl vydat v lednu jako speciál za určitý milník, ale od té doby se počet odběratelů zdvojnásobil, což je neskutečný. A rozhodl jsem se, že už je čas ukázat konečně odběratele, to znamená, že pár dní potom, co vyjde tady to video, tak odhalím své odběratele konečně. A v lednu, když měl být tady ten speciál, tak jsme dosáhli 10 000 odběratelů. A teď v únoru, když nahrávám tohle video, tak nedávno, asi den zpátky, jsme dosáhli 20 000 odběratelů, za což vám strašně moc děkuju. A díky, že se na mě koukáte a díky, že mě podporujete a doufám, že vás bude můj obsah bavit i dál. Každopádně můžete brzo čekat speciál, takovej menší, kde se dozvíte pár věcí a nebudu víc prozrazovat, ale doufám, že bude dřív, než bylo tohleto video. Piráti z Karibiku. Máš nějakou oblíbenou vymazanou scénu? Asi oblíbená vymazaná scéna možná bude ta, jak se Jack s Barbosou prali o kormidlo. To byla taková zajímavá scéna, nebo scéna, kde se guvernér Swan dozvěděl o tom, co vlastně se stane, když probodne srdce Davyho Jonese. A obě to jsou takové scény, které dokreslují něco k tomu ději filmu. V případě toho Jacka a Barbossy je to ten jejich takovej už rivalský vztah, který už takovej trošku přátelský, už to není to, co to bylo v tom prvním díle. A v případě toho guvernéra Swana tam máme jakoby víc vysvětlený, proč vlastně byl guvernér Swan zabit. Myslíš si, že je šance, aby se Johnny Depp ukázal v Pirátech z Karibiku 6, aspoň v cameu? Tohle je taky věc, o které jsem od té doby, co jsem si vypisoval otázky, udělal video a můžete se na ní kouknout, každopádně zatím to vypadá, že by se tam možná mohl ukázat, že se Disney rozhodlo přihlídnout k petici, každopádně podle mě to bude tak, že Johnny Depp se tam ukáže klasicky v roli Jacka Sparrowa a po celý film, i když třeba nebude hlavní hrdina, tak prostě tam bude po celý film normálně, nebo se tam neukáže vůbec, protože buď teda Disney se rozhodne, že ustoupí od svého původního nápadu ho tam neobsadit, nebo ho tam neobsadí vůbec. Takže za mě doufám, že tam Johnny Depp určitě bude. Kdy vyjde 6. díl? Podle momentálních údajů to vypadá, že to bude později v roce 2021, ale mám pocit, že už jenom kvůli koroně to Disney odloží, protože tady ten údaj byl prvně zveřejněn už pár let zpátky, mám pocit. To znamená, že asi se dočkáme 6. dílu nejdříve v roce 2022. Kam vzala Siréna Filipa ve 4. díle? Na tohle jsem taky dělal už video, ale nevíme přesně kam ho vzala, každopádně víme, že Filip přežil a víc třeba o tom jejich příběhu se můžete dozvědět právě v tom videu, který najdete právě teď pravo nahoře na kartě. Jaké jsou tvoje nejméně oblíbené postavy? Tak určitě je to Černovous, protože to, jak se choval k Angelice, je nepřijatelné, i vzhledem k tomu, že je to pirát. Bys například to, jak Jack měl vybírat mezi pistolemi a dvě z nich byly nabité, nebo to, jak vypil ten kalich, který mu měl dát život a nechal by svoji dceru klidně zemřít, kdyby to Jack neprohodil. Prostě tady za to je Černovous jednoznačně moje nejmíň oblíbená postava z Pirátů, i míň než Beckett třeba, ale pořád je škoda, že jsme se o něm nedozvěděli víc. Kolik má Jack dreadů? Hele, tohle je věc, která by mě trvala delší dobu spočítat. Zkusil jsem to vygooglit, ale bohužel jsem to nikde nenašel, takže to asi zbyde na tobě, abys to spočítal. Nebo spočítala. Kdyby dal Jack Willovi kompas, osvobodilo by to Salazara? Pravděpodobně ne, pokud by to
myslel tak, jak to udělá třeba ve filmu, to znamená, že mu ten kompas sice dal, ale nebylo to vyloženě zrazení toho kompasu, to znamená, že se ho dobrovolně vzdal ve prospěch něčeho jiného, ale dal mu ho za účelem nějakého svého plánu. A o kompasu už jsem dělal video, který najdete teď, právě teď vpravo nahoře na kartě. Jak se stal Gibbs pirátem? O Gibbsovi mám snad už v blízké době, mělo by to být určitě do měsíce od vydání tohohle videa, udělat taky video, takže se můžete těšit, tam se to dozvíte. Udělal si nějakou bláznivinu kvůli pirátům z Karibiku? Tak největší bláznovina, kterou jsem kvůli pirátům asi udělal, je založení tohohle kanálu, ale jinak mě asi nic nenapadá, co bych dělal něco crazy. Chtěl bys, aby vyšel nový film Pirátů z Karibiku? Určitě a doufám, že bude teda s Johnnym Deppem alias Jackem Sparrowem a pokud ne, tak se na něj asi stejnak půjdu podívat, ale byl bych strašně rád, kdyby byl právě s Johnnym Deppem, protože to je člověk, který ty Piráty de facto vyzvedl, protože bez něj bych asi tady dneska netočil o Pirátech. Vybral by si minci z Cortézova pokladu nebo kalichy Kartagény se slzou a vodou z pramene? Tady bych si vybral tu minci, protože spousta lidí si může říkat, že jo, ale tam máš to prokletí. Je to pravda, je tam to prokletí u té mince, ale zase na druhou stranu, u těch kalichů musíte ten život někomu jinému vzít, abyste ho prodloužili sobě. Tady u té mince je to, až teda na to, že nemůžete cítit, tak je to docela zdarma, když to tak řeknu. To znamená, že bych si asi vybral minci a kdybych prostě už nechtěl tu kletbu, tak prostě minci vrátím zpět do pokladu, říznu se, obětuji nějakou krev a budu de facto jako předtím, ale u těch kalichů už bych pořád musel žít s tím, že ty léta, která teď žiju, de facto žiju za někoho jiného, to znamená, že bych si vybral minci. Myslíš si, že budou noví Piráti úspěšní? Za mě spíš ne, protože jak Disney už teď počítá, že to bude bez Jacka Sparrowa, nebo bez Johnnyho Deppa jako Jacka Sparrowa, tak spoustu lidí to už jenom teď od toho odrazuje a i kdyby ho tam později třeba nějak pustili, tak už to nebude mít takovou kvalitu, jakou by to mělo, kdyby na tom Johnny Depp spolupracoval od začátku, takže za mě spíš bohužel nebudou. Uděláš někdy video o Pintelovi a Raggedy? Pokud všechno jde správně, tak video o Pintelovi a Raggedy by mělo být pár dní před tady tím videem, před prokletými otázkami, takže pokud jste ho ještě neviděli, tak se určitě nezapomeňte podívat a pokud ještě nevyšlo, tak za pár dní vyjde. Co si myslíš o Krakenovi? Kraken je určitě zajímavý tvor a teď mi hlavou problesklo spojení s Harrym Potterem, kde je Bazilišek. A Bazilišek a Kraken jsou de facto docela blízcí tvorové, když to porovnáme jejich vlastnostmi. Oba jsou nesmírně silní a taky se dají těžko ochočit. Když se kapitánem Hollanděna stal Will, co se stalo s říší Davyho Jonesa? To přesně nevíme, ale můžeme předpokládat, že zanikla, protože Will svoji povinnost převážení duší plnil, to znamená, že asi nebylo úplně moc potřeba nějaké říše. Villa Turnera. Co se stane s těmi, kteří zůstanou v říši Davyho Jonesa? Nestane se s nimi nic, zůstanou v říši Davyho Jonesa na pořád a budou tam de facto pořád muset žít sami se sebou, což právě není úplně ideální a nejde ten osud nějak zvrátit, pokud nemáte nějakou šikovnou pomoc zvenčí, jako například Jack. Kdybys byl Jack Sparrow, co bys udělal jinak? Tak asi bych tolik nepil, což je vidět teda hlavně v pátém díle. A možná bych trošku víc plánoval svoje akce, protože kdyby Jack trošku víc plánoval, tak se mu možná mohlo dařit ještě víc. Kde našel Jack nákres klíče v druhém díle? Našel ho v tureckém vězení, ale víc k tomuto místu bohužel nevíme. Uděláš video jen o záporácích? Mám něco takového asi v plánu, ale můžete mi dát ještě vědět, jestli chcete třeba top list záporáků, nebo jestli chcete něco jako pirátské životy záporáků, to znamená, že tam projdu životy všech záporáků z těch 5 dílů. Můžete mi napsat do komentáře, co byste chtěli na tohle téma. Uděláš video na podtitulkovou scénu ze Salazarovy pomsty? Tohle video už taky vyšlo a podtitulkovou scénu rozebírám na konci videa o Davym Jonesovi. Proč udělali v pátém díle z Jacka jenom ožralu, co občas řekne něco vtipného?
Podle mě to bylo, protože se jim to hodilo do příběhu, protože potřebovali, aby Jack uvolnil ten kompas a věděli, že by to Jack nějak neudělal, protože ten kompas si fakt hlídal za všechny ty roky, tak z něj udělali ožralu, aby dostal z ruky ten kompas a scénáristi měli nějakou zápletku i pro pátý díl. Jaké je tvoje nejoblíbenější prokletí? Nejoblíbenější prokletí nemám, protože obecně prokletí úplně rád nemám, takže tady ti nic k tomu bohužel neřeknu. Mohl bys ve videu říct svůj názor na všechny díly Pirátů z Karibiku jako celek? Celkově Piráty z Karibiku vnímám jako dobrou sérii, které k úspěchu hodně pomohl výkon Johnnyho Deppa. Jaký je podle tebe nejlepší soundtrack na Piráty z Karibiku? Piráti z Karibiku mají obecně hodně dobré soundtracky, ale asi můj nejoblíbenější bude Up Is Down ze třetího dílu. Jak to vypadá s Piráty z Karibiku 7? Tady asi je na mysli spin-off, který se točí a hlavní hrdinkou by v něm měla být Margot Robbie. Co se stalo s Angelikou po čtvrtém dílu Pirátů z Karibiku? Tady zase můžeme jenom hádat, protože jsme se nedozvěděli, co se s ní stalo, každopádně víme, že zůstala na opuštěném ostrově. Ale v potitulkové scéně, kterou jestli jste neviděli, tak se určitě koukněte, je takové malé překvapení, které možná trošku mění ten děj. Myslíš si, že by bylo lepší, kdyby srdce Davyho Jonese probodl Jack? Když budeme uvažovat, že by se tak stalo ještě předtím, než by Davy Jones se pokusil zabít Villa, tak stejně by to nebylo lepší, protože Jacka by pak neměl z té jeho služby, která by se mu pravděpodobně přestala brzo líbit, kdo vysvobodit, protože Villa de facto vysvobodil jeho syn, ale nikdo takový by se u Jacka asi nenašel, takže mám radši ten způsob, jak to bylo ve filmu. Jaký je podle tebe nejlepší díl Pirátů z Karibiku? Za mě je to určitě Prokletí černé perly. Proč chtěl Johnny Depp hrát Jacka Sparrowa? Původně to bylo tak, že chtěl Johnny Depp hrát v nějakém rodinném filmu a pak narazil právě na Piráty, takže to nebylo úplně, že by vyhledával nějakou roli hrdiny, třeba Piráta, ale chtěl hrát v nějakém rodinném filmu. Pod jakým kapitánem by se splavil? I když by to bylo asi takové trošku nebezpečné, tak pod Jackem Sparrowem. Co by si vybral jako svou zbraň? Já bych nejradši asi trošku jako Jack utíkal a nebojoval, ale když už bych musel bojovat, tak by to byl asi meč. Začal bys točit i teorie? Zatím to v plánu nemám, ale nevím, co bude do budoucna, takže možná někdy. Jaký předmět bys vybral, kdyby sis mohl jeden vzít? Byl by to asi Jackův kompas, protože člověk občas neví, co pořádně chce a ten kompas by ho mohl docela dobře nasměrovat. Dokážeš si představit Jima Carreyho v roli kapitána Jacka Sparrowa? Tak představit si ho dokážu, ale rozhodně by celá ta filmová série vypadala úplně jinak a Jack by měl jiný nádech a těžko říct, jestli by to mělo i takový úspěch, jako má tato série. Který meč z Pirátů z Karibiku by sis vybral? Vybral bych si určitě Tritonův meč, protože ovládat lodě ostatních by byla dobrá výhoda. Kolik kanónů měly lodě Bludný Holanďan, Černá perla a Interceptor? Bludný Holanďan měl přibližně 46 kanónů, Černá perla 32 a Interceptor přibližně jenom 16. Jaká je tvoje nejoblíbenější postava? Mám pocit, že jsem na tuhle otázku odpovídal už v minulém díle, ale je to Jack Sparrow. Existuje nějaká petice, aby Johnny Depp hrál i v dalších Pirátech? Existuje na webu change.org a pokud nezapomenu, tak na ní dám odkaz do popisku, každopádně by na ní měl být odkaz i ve videu, které jsem točil o možném návratu Johnnyho Deppa do Pirátů z Karibiku 6. Kolik let bylo Salazarovi, když se dostal ven z Ďáblova trojuhelníku? Kolem roku 1700 byl uvězněn v Ďáblově trojuhelníku a v roce 1751 byl zabit Hektorem Barbosou, takže tady, když udělám nějakou rychlou matematiku, tak mu mohlo být přibližně nějakých 80 let, ale to jenom nějak typuju, protože nevíme, kolik let mu bylo přesně, když byl uvězněn v Ďáblově trojuhelníku. Přišel ti Bludný Holanďan v pátém dílu hodně low budget? Low budget mi úplně nepřišel, ale možná to bude taky tím, že ten jeho screen time byl docela malej, to znamená, že na ní nedali tolik peněz, ale zase si toho nešlo tolik všimnout, protože jsme ho viděli jenom párkrát se mihnout na začátku a na konci. Byla Elizabeth pořád králem Bratrského sněmu, i když už nebyla pirátka? Elizabeth zůstala králem, ale
nějak se neúčastnila žádného pirátství dál. O čem si myslíš, že bude šestý díl? Podle mě to bohužel bude ukončení příběhu Jacka Sparrowa, aby studio mohlo případně dál navázat na nějaké jiné postavy. Víme něco o tom, co bude v dalších dílech? Oficiálně není řečeno nic, takže bych tady mohl jenom hádat. Těšíš se na šestý film? Těším se, ale pokud v něm nebude hrát Johnny Depp, tak mám pocit, že se mě ten film tolik líbit nebude. Jak vysvětlí, kdyby nebyl Johnny Depp v dalším filmu? Podle mě zvolí buď úplně jiné téma, to znamená, že se vyhnou Jacku Sparrowovi úplně v novém filmu, nebo Jacka Sparrowa nahradí jiným hercem než je Johnny Depp. Byl bys radši pirát nebo člen námořnictva? V reálném životě bych byl asi radši člen námořnictva, protože jednak tam byla menší úmrtnost a druhak námořnictvo bylo i čistotnější, ale kdyby se jednalo o piráty z Karibiku, tak bych byl určitě radši pirát. Jak jde zabít Kraken? Například jak to udělal David Jones. David Jones přikázal Krakenovi, aby se vyplavil na pevninu a vzhledem k tomu, že Kraken je mořský živočich, tak na pevnině uhynul. Máš rád Barbosu? Barbossa je jedna z nejzajímavějších postav v Pirátech z Karibiku, protože jeho příběh, jak se z malého chlapce dostal na nejbohatšího piráta, je zajímavý a je to jedna z mých nejoblíbenějších postav. Co si myslíš o potitulkové scéně ve čtvrtém filmu? Já tady radši nebudu říkat, o čem ta potitulková scéna je, kdyby to někdo z vás ještě neviděl, ale líbí se mi, protože zase tam dává nějakou takovou tu záhadu, co Angelika udělala s tím předmětem, který vyplavilo moře, a je možné, že na to se třeba naváže v dalších dílech. Harry Potter. Jaké jsou tvoje nejméně oblíbené postavy? Tady budu trošku takový mainstreamový, ale je to Dolores Umbridgeová. Co víš o Hagridovi, například kolik váží? Nevím teda, kolik Hagrid váží, ale svým způsobem mi připomíná Moka Scamandra, protože ten se taky zajímal o fantastická zvířata a taky byl podobně jako Hagrid vyloučen z bradavic. Jak to bude s Harry Potter videí? Pokud jich bude víc, jaká témata máš v plánu? Víc jich bude, už teď nějaká vyšla a témata na Harry Potter videa beru z komentářů, stejně jako na Piráty z Karibiku, to znamená, pokud máte nějaký nápad na Harry Potter video, můžete mi ho napsat buď do komentáře, nebo pokud chcete mít větší šanci, že si to zobrazím, tak mi můžete napsat buď na Instagram, nebo třeba na e-mail. Kdo byl ředitelem Mrzimoru, když Neville sesadil profesor Kuprýtovou z pozice? Neville nesesadil profesor Kuprýtovou z pozice a detailněji je to rozebráno v jednom z videí, co se stalo s postavami z Harryho Pottera. Proč se tolik ví o původu bradavic, ale u jiných škol už toho tolik nevíme? Tak hlavní důvod je, protože se drtivá většina příběhu odehrává v Británii, ale něco o ostatních školách také J.K. Rowlingová zveřejnila například na Pottermore a pěkně shrnuté je to vždycky na Harry Potter Wiki. Kolik bylo Brumbálovi? Brumbál zemřel ve 115 letech. Jaký je podle tebe nejlepší díl? Tady možná moje odpověď bude taky stejná jako odpověď většiny Potterheadů, a to Vězeň z Azkabanu neboli třetí díl. Plánuješ točit něco o bradavických kolejích? Pokud byste se o bradavických kolejích chtěli něco dozvědět, tak mi to určitě můžete napsat dolů do komentáře a pokud tam bude dost komentářů, tak já o nich něco natočím. Máš Harry Potter knihy? Četl jsi je? Mám všechny díly a všechny díly jsem i přečetl. A tady mám možnost nabádat na ty, kteří nečetli Harry Potter knížky a viděli jenom filmy, je určitě škoda, že jste je nečetli, protože v knížkách je toho mnohem víc a taky tam spousta věcí dává větší logiku než ve filmech. Kdo byl doopravdy pod kletbou Imperius při nadvládě Voldemorta? Tady přesný seznam nemáme, ale například to byli Pius Břichnáč nebo Sten Celníčka. Kdyby jsi někdy vytvořil vitál, do čeho bys část své duše ukryl a kam by to bylo? Určitě by to byl nějaký předmět, který by pro mě měl nějakou cenu a zase by to bylo nějaké místo, ke kterému bych měl nějaký vztah, ale ne něco úplně jasného, co by někdo, kdo by se snažil můj vitál zničit. A samozřejmě bych ho taky jako Voldemort nějak zabezpečil, ale asi bych byl trošku opatrnější s tím, co komu říkám, a určitě by to by nebyl nějaký předmět, který by měl vztah ještě třeba k nějakému jinému kouzelníkovi, protože po něm by mohl někdo pátrat, když by zjistil třeba, že chybí. Budeš třeba i srovnávat monstra z Harryho Pottera s realitou?
Nemám to v plánu, já mám z Pirátů z Karibiku sérii Středeční stvoření, kde srovnávám zvířata z Pirátů z Karibiku, ale o zvířatech z Harryho Pottera točí už Cage Dragon, takže se můžete kouknout na jeho kanál, kde to všechno najdete. Proč Brumbál tolik nadržuje Nebelvíru? Neřekl bych, že Nebelvíru úplně nadržuje, je to spíš tím, že v Nebelvíru se v ten moment ocitnul Harry, Ron a Hermiona, což jsou studenti, kteří na sebe, i když přitahují problémy, tak škole kolikrát pomohli, ale Brumbál bude mít nějaký lepší vztah k Nebelvíru samozřejmě, protože do něj sám chodil. Nechtěl bys někdy natočit video o Siriusovi? Pokud byste o něm video chtěli, tak napište do komentáře Sirius a já video o Harryho Kmotrovi udělám. Nejoblíbenější kouzlo z Harryho Pottera? Asi to bude kouzlo Expelliarmus, protože se stalo známkou Harryho Pottera a taky takovou známkou dobra. Budeš dělat podobnou sérii, jako jsou Pirátské životy, ale o Harrym Potterovi? Pokud o to budete mít zájem, tak určitě něco natočím a můžete mi třeba do komentáře psát nápady, pokud by vás něco napadlo. Kolik bylo profesorům, když byl Harry v Bradavicích? Ne, už všechno víme úplně přesně, ale při nástupu Harryho bylo Madame Hoochové přes 83 let, profesoru Kratiknotovi přes 33 let, i když tady mu mohlo být třeba i 50-60, protože tady fakt nevíme, kolik mu bylo, a Severusi Snapeovi bylo 31 let. Jaký předmět v Bradavicích by sis vybral? Vybral bych si asi kouzelné formule, protože kdybych mohl studovat fakt jenom jeden předmět, tak tady ten předmět by mě dal asi nejvíc, protože je hodně praktický. Jaká je nejlepší hůlka? Je to jedna z relikví smrti a je to bezová hůlka. Jaká je tvoje nejoblíbenější postava? V Harrym Potterovi nemám vyloženě nějakou nejoblíbenější postavu. Co říkáš na to, co postupně přidávala Rowlingová k ději Harryho Pottera? Záleží na tom, o jakou informaci se konkrétně jedná, ale převažuje názor, že Rowlingová přidávala docela už takový blbosti, podle mě. Protože některé ty věci, které přidala, jsou takový, který k tomu fakt nesedí. Do jaké koleje v Bradavicích patříš? Nebelvír. Jak dopadly Nevillovi rodiče? Zůstali pořád u svatého Munga jako ve Fénixově řádu a víc o nich je zase ve videu, co se stalo s postavami z Harryho Pottera. Teď je tady taková malá vložka a našel jsem otázku, jestli bude mít tohle video zase na 20 minut. Vzhledem k tomu, že když se kouknu, tak celková doba nahrání tady toho videa už je skoro hodina, takže typu, že až to sestříhám, tak se zatím minimálně na nějakých těch 25 minut půl hodiny dostaneme, takže určitě bude mít na 20 minut. YouTube. Odkryješ si někdy odběratele? Jak už jsem říkal na začátku, tak to bude pár dní po vydání tohohle videa, každopádně momentálně mám něco lehce přes 20 000 odběratelů a ještě jednou vám za to strašně moc děkuju. Máš teď něco v plánu? Tak můj současný plán je asi pořád stejný, a to točit co nejvíc videí. Co všechno za témata plánuješ na kanál natáčet? Zatím mám v plánu se držet pořád hlavně Pirátů, jsem tam nějaký ten Harry Potter, každopádně pokud máte nápady na nějaký videa, třeba i mimo tady ty dvě univerza, které by vás mohly zajímat a mohly zajímat i ostatní, můžete je napsat do komentáře a když v tom uvidím nějaký smysl, tak třeba nějaké video natočím. Uděláš video na... Bylo tam spousta otázek, jestli udělám video na tohle téma, můžete mi psát nápady na témata do komentářů, popřípadě na Instagram, tam máte jistotu, že si to přečtu na Instagramu nebo do e-mailu a když to téma bude rozumné, tak video o něm udělám. Jak dlouho ještě plánuješ točit shorts? Do té doby, dokud mě budou napadat nové nápady. Jak dlouho jsi na YouTube? 15. února jsem založil tenhle kanál, což je už víc než rok a je to strašně rychle to uteklo. Každopádně první video vyšlo až v březnu a pravidelně nějak videa, no dá se říct pravidelně, videa začaly vycházet přibližně od května. Kolik času si věnoval do kanálu? Takhle, je to hodně a nevím, jestli bych to teď spočítal, ale určitě to budou nějaký stovky hodin. Nejsem si teď jistý a takhle rychle bych to nespočítal, zabralo by to nějaký čas to spočítat. Plánuješ do budoucna nějakou sérii? Zatím nic v plánu nemám, ale uvidíme, co bude časem. Proč zrovna jméno Perla v lahvi?
Byl to asi první nápad, který mě k těm pirátům napad a řekl jsem si, že to není špatné jméno, tak ho použiju. Jak dlouho ti zabere jedno video? Záleží na tom, co je to za video, jak je náročné udělat scénář, jak je náročné ho sestříhat, každopádně může to být něco od 5 klidně do 15 hodin. Co je na tvorbě videa nejtěžší? Tady zase záleží na tom, co je to za video, protože u některého videa je těžší udělat scénář, u některého videa je těžší ho sestříhat, každopádně většinou to jsou právě ty dvě části, scénář a střih. Osobní otázky. Jak tě napadlo natáčet na YouTube? Těsně ještě před karanténou mě to napadlo a řekl jsem si, že chci nějak smysluplněji využít svůj volný čas a pak jak začala karanténa, tak už se nebylo vlastně s o čem bavit. Máš rád knihy, kromě Pirátů z Karibiku a Harryho Pottera? Určitě a rád čtu, ale většinou mám takový doby, kdy buď hodně čtu a čtu až moc, až nezdravě, nebo mám doby, kdy moc nečtu a takhle se to střídá. Jaký je tvůj sen na YouTube? Tak je to točit videa, která lidi baví, ale pokud chcete vyloženě nějaké číslo, tak je to asi dosáhnout 100 000 odběratelů, což je taková meta, kam se snaží dojít všichni, i když je to tady s tím kanálem docela nepravděpodobné, protože Piráty z Karibiku, potažmo i toho Harryho Pottera, teda trochu nesleduje za stolik lidí, ale nechávám tomu dveře otevřené a doufám. Jaká je tvoje nejoblíbenější Marvelovka a nejoblíbenější DC film? Marvelovku asi úplně nevím, protože tam mám rád hodně filmů, ale je to například jeden z Iron Manů a u DC je to pravděpodobně Shazam nebo Justice League. Četl jsi sérii Hraničářův učeň? Slyšel jsem o ní, ale nečetl. Jaké série jsi viděl, jako je MCU, Harry Potter a tak dále? Tak viděl jsem Marvel Cinematic Universe, DC Extended Universe, Harry Potter, Piráti z Karibiku a dál mě úplně asi takhle vyloženě nějaká filmová série nebo filmový vesmír nenapadá, ale určitě tady bude spousta dalších, které jsem viděl. Změnil ti YouTube život? Určitě jednak tím, že mám takový svůj nový zájem, vydávám videa a taky jsem se toho hlavně spoustu dozvěděl a teď nejen o Pirátech z Karibiku třeba, ale i o psaní scénářů, tvorby videí obecně a tak dále. Harry Potter nebo Piráti z Karibiku? Tady nedokážu určit, určitě ne, protože obě série se hodí na něco jiného, protože Harry Potter je podle mě víc taková, tak když to řeknu, série, kterou si víc lidí řekne jako srdcovku. To znamená, že je to prostě to, co jim připomíná jejich dětství a Piráti z Karibiku je série, která je, když to tak řeknu, taková trošku víc cool, ale nedokážu určit, co mám víc radši. Proč jsi rozhodl točit Harryho Pottera? Jednak jsem dával anketu na Instagram a tam to mělo z většiny pozitivní ohlasy, taky mě Harry Potter baví a tak je to takovej, když to tak řeknu, odpočinek od Pirátů. Protože i když na Pirátech trávím pořád stejně času, tak teď to mám aspoň něčím částečně proložené, ale předtím jsem viděl postavy z Pirátů z Karibiku snad už všude v reálném životě, takže teď už se to aspoň trošku míchá s tím Harrym Potterem. Máš rád Star Wars? Znáš Mandalorian? Star Wars jsem nikdy celé neviděl, ale mám v plánu se na to kouknout a vím, co je Mandalorian, ale taky jsem to nikdy neviděl. Plánuješ se odhalit, jako to udělal Cage Dragon? Pravděpodobně ne, protože Cage Dragon už se de facto odhalil na svém hlavním kanále a už to pro něj nebylo nějaký odhalení na tom vedlejším Cage Dragon, ale já to nemám v plánu. Koukáš se na nějaké seriály? Momentálně se aktivně na nějaké seriály nekoukám, ale pamatuju si, že jsem se docela dost koukal na Simpsonovi. Hrál jsi někdy nějakou hru ze světa Pirátů z Karibiku nebo Harryho Pottera? Tak hrál jsem hry k filmům o Harrym Potterovi, pak jsem hrál nějaké ty novější hry o Harrym Potterovi, jako je třeba Harry Potter Wizards Unite nebo Harry Potter Hogwarts Mystery a z Pirátů z Karibiku jsem hrál The Legends of Pirates Online, což je takovej remake Pirátů z Karibiku Online fanmade a to je myslím všechno, co jsem hrál. Viděl jsi někdy Game of Thrones? Neviděl a ani to v blízké době v plánu nemám. Hrál jsi někdy Sea of Thieves? Nehrál, ale mám v plánu si to někdy určitě zahrát. Starý nebo nový dubbing? Za mě ten nový, protože jsem na ní zvyklý znovu a taky je stejný s ostatními díly. Co si myslíš o tom, co se děje okolo Johnnyho Deppa a Amber Heard?
za mě ten spor zbytečně vyhrocený, ale uvidíme, jak to nějak nakonec dopadne a nebudu tady nějak typovat, jak by to mohlo být. Za kolik odběratelů uděláš speciál s webkou? Pokud bych někdy dělal nějaký speciál s webkou, tak to asi vypadá, že by to byl speciál na stylu toho, co dělal gamer. To znamená, že bych si dal webku a byl by ze mě například pes. Hraješ Minecraft? Určitě. A v Minecraftu můžu například doporučit mapu od lidí, kteří se jmenují Flu Network a ty vytvořili takovou Harry Potter hru v Minecraftu a je to skvělý, určitě všem doporučuju. Díky, že jste se podívali na celé dnešní vyčerpávající dlouhé video a pokud jste to vydrželi až sem, tak napište do komentáře otázka, abych viděl, že jste ještě tady. Já se na vás budu těšit u dalšího videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.